Pes třída mladý. Jeňu, buď tady, jo? Ne, abych tam měla ty kostry. Ode mě ke mně. Ode mě ke mně. Dobré. To jenom koukne, že zmáčíme. To bude svát, že vlastně někdo jde. Kdo tam může fotit? Zilovi dáme. A co má fotit? To je jen dyné. Tady si máme večer.